Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 29. Pátek 15. února. Hans Frank mluví a píše. Redaktor Felkischer Beobachter položil generálnímu guvernérovi Hansu Frankovi otázku, jaký je rozdíl mezi generálním guvernátem a protektorátem. V únoru 1940 odpověděl takto. Řekl bych to takhle. V Praze například byly vyvěšeny červené vyhlášky, oznamující, že toho dne bylo zastřeleno 7 Čechů. Tu jsem si řekl, kdybych chtěl dát rozkaz, aby byly vylepovány vyhlášky za každých 7 Poláků, které zastřelíme, nestačily by všechny polské lesy na výrobu papíru pro tyto vyhlášky. Musíme jednat krutě, nejde to jinak. 30. května 1940 se konala policejní konference. Frank na ní mluvil a svou řeč si založil do deníku. 10. května začala ofenzíva na západě a v ten den se svět přestal zajímat o to, co se tady u nás děje. Pokud byly tyto kraje v křížové palbě celého světa, byli jsme zbaveni možnosti provádět své plány velkoryse. Ale od 10. května nepřikládáme té ohavné světové propagandě ani trochu důležitosti. Musíme využít svůj vhodný okamžik. Říkám otevřeně, že to musí zaplatit životem tisíce Poláků, v první řadě inteligence. My, nacionální socialisté, jsme této epoše povinni zajistit, aby polský národ nebyl schopen nám klást odpor. Vím, jakou odpovědnost tím na sebe béřeme. Apeluji na vás, pánové, jako přeborník nacionálního socialismu. Abychom nezatěžovali říšskou policii, nesmíme posílat ty živly do koncentračních táborů v Německu, měli bychom z toho nové starosti a museli bychom vést zbytečnou korespondenci s jejich rodinami. Zlikvidujeme je přímo v zemi a uděláme to velmi jednoduchým způsobem. Nechceme tu zřizovat koncentrační tábory ve stejném slova smyslu. Každá podezřelá osoba musí být okamžitě likvidována. Je hrozné, jaké potíže jsme měli s krakovskými profesory. Kdybychom to byli začali rovnou tady, bylo by to dopadlo jinak. Proto vás žádám důrazně, abychom už nikoho neposílali do Německa. Tady máme docela jiné způsoby zacházení s lidmi a musíme se jich držet. Chci vás upozornit, že i když bude uzavřen mír, nic se nezmění v našem postupu. Mír jen znamená, že pak už, jako velmoc světová, budeme pokračovat ve stejné všeobecné politické linii, jenomže s větší intenzitou. 16. prosince 1942 na schůzi v Krakově Frank řekl. Musíme uvážit, zda je vždycky moudré popravovat lidi na tom místě, kde byl Němec zavražděn. Musíme uvážit, zda by nebylo možné, abychom organizovali pro popravy speciální místa, protože je nyní už jisté, že polské obyvatelstvo prostě proudí na ta místa poprav, jež jsou přístupná, béřou hlínu nasáklou krví a odnášejí ji do svých kostelů. 20. prosince 1942 navštívil policisty, kteří právě přijeli do Krakova. Kamarádi, mnohá ustraná matka, mnohá ustraná žena vám řekla při loučení. Co? Mezi Poláky jdeš, kde je tolik vší a židů? Nemohu za jeden rok vyhnat všechny vši a židy, ale během času se to stát musí. Nestačí-li vám pro ubytování tento kněžský seminář, dám vám arcibiskupův dům anebo dům knížete biskupa. A 16. května 1944 zase řekl.
Během příštích desetiletí rozroste se německá kolonizace. Je nad slunce jasnější, že Povislí bude tak německé jako Poríní. 3. srpna 1944, 21 hodin 10 minut. Generální guvernér hovoří telefonicky s generálem Guderianem a prosí jej znovu a co nejnaléhavěji o pomoc pro Varšavu. Popravy ve Varšavě. Štefan Karbonsky, advokát, jeden z vůdců podzemního boje, vylíčil Varšavu v době veřejných poprav. Toto líčení čte dnes prokurátor soudu. Veřejné popravy byly vykonávány na libovolném místě, většinou na ulicích živé dopravy. Gestapo obklíčilo a uzavřelo onu část města tak, aby obyvatelstvo zachycené na ulicích bylo nuceno popravě přihlížet. Popravovaní byli přiveženi z vězení nebo prostě pochytáni těsně před popravou. Počet býval většinou doplňován na 200 lidí. Němci ze začátku přiváželi odsouzené na otevřených kárách. Byli svázáni. Pryč s Hitlerem, ať je Polsko, pryč s Němci, křičeli takto vezení vlastenci. Němci se snažili zabránit demonstracím. Naplňovali vězňům ústa cementem, zapečeťovali jejich rty. Pak už jim nenechávali jejich civilní oblek, vozili je jenom v košilích a v papírových přehozech. Ve vězení, těsně před cestou na popraviště, Němci často prováděli na vězních operace. Nechali je vykrvácet, dávali jim injekce způsobující tělesnou slabost. Tím chtěli docílit, aby se odsouzení nepokusili o útěk nebo o odpor. Proto sestupovali odsouzení k místu popravy často bledí, slabí, apatičtí. Mnohdy stěží stáli na nohou. Ale i tak se chovali jako hrdinové a nikdy neprosili o pomoc. Těla zastřelených byla nakládána jinými vězni na vozy a odvážena do takzvaného geta, kde byla spalována. Polské obyvatelstvo i hned po popravě pokrylo krvavé stopy květinami, zapálené svíce hořely na místech, kam padlo tělo popraveného. Na stěny domů kolem popraviště byly pověšeny kříže a ikony. V noci členové podzemního hnutí napsali na stěny sláva hrdinům, sláva těm, kteří padli za vlast. Němci zatýkali každého, kdo se ocitl v blízkosti takovýchto nápisů. Popraviště Němci hlídali. Věděli, že se tam vlastenci chodí modlit. Klečící byli stříleni ze zálohy. Po každé veřejné popravě vyvěšovali Němci seznamy popravovaných a pod každým jménem seznam dalších rukojmí, kteří budou stejným způsobem popraveni, jestliže nebude uposlechnuto německých rozkazů. Ve Varšavě Němci takto zastřelili několik tisíc Poláků a právě tak v Krakově a mnoho set a tisíc i v jiných polských městech. Československé věci. Československý materiál není v řeči prokurátora Smirnova soustředěn v jedné kapitole. Není zvláštní kapitoly Československo, ale je řada menších kapitol přiřazených k úsekům, jež prokurátor přednáší. Pravidelně zahajují jednotlivé úseky svého přednesu předložením dokumentů o Sovětském svazu, pak o Polsku, Jugoslávii a Československu. Toto uspořádání je logické tak, jako bylo logické uspořádání plukovníka Pokrovského, který zahajoval Československem. Protože Československo bylo zemí, proti níž byly nejdříve rozvinuty všechny nacistické podvody a násilí. Základní výklad byl dán o Československu. O druhých zemích pak mohl prokurátor jen říci, že tam byly užívány způsoby obdobné a mohl podtrhnout nové rysy, pokud se vyskytly. Zeměmi typickými pro válečné zločiny proti civilnímu obyvatelstvu jsou především Sovětský svaz,
Jugoslávie, Polsko a pak také Československo. Proto může prokurátor už jen říci, že i v Československu bylo možno sledovat systematické ničení všech přijatých mravních a právních forem jednání. A může poukázat na to, že soudu jsou již známí z výkladu o Polsku podrobnosti soudních praktik, počínaje Volksgerichty a konče Standgerichty. Cituje z československé zprávy části o stanem právu a o zřízeních, jež Němci nazývali Standgerichty. Praví, že vynesli 778 rozsudků smrti a poslali do koncentračních táborů více než 1000 lidí. Československá zpráva podává rozbor Heydrichova dekretu o stanných soudech. Není v něm určeno, kdo může být soudcem, zda ani rozsudky mohou být vyhlášeny samosoudcem nebo senátem. Soudce určuje protektor bez omezení. Soudcové z povolání soudili v praxi jen výjimečně, jestli vůbec kdy. Politická spolehlivost byla pro jejich jmenování daleko důležitějším měřítkem než jejich právnické vzdělání. Téměř vždycky a bez výjimky soudili jenom členové NSDAP. Jednání soudů byla neveřejná. Němci touto tajností odporující právním principům sledovali jeden z hlavních prostředků své politiky – terorizování obyvatelstva. Hrůza padala na občana ze soudu, jehož jednání nikdy a nikdo nebude svědkem, o jehož řádu nikdo nic přesného neví. Soudu, který může rozhodnout, jak chce a o čem chce, a tento strašný soud mu hrozí začiny, o nichž nikde není řečeno, zda jsou anebo byly trestné. Proti rozsudkům nebylo odvolání. Zápis neobsahuje nic jiného, než jména soudců, svědků, obžalovaných, popis činu a rozsudek. I tato neúplnost zápisů sledovala stejný cíl – zamezit kontrolu, obklopit jednání tajností a zahladit stopy řízení. Trestem byla smrt nebo vydání gestapu. Není určeno, který z těchto dvou trestů lze pokládat i za mírnější. Svého práva osvobodit použili Standgerichty málokdy. S osvobozením se v zásadě nepočítalo, protože v dekretu není ani počítáno na formulář pro osvobozující rozsudky. Ani není pamatováno, alespoň na nějakou rubriku pro tento účel. Také paragraf 4 mluví jen o odsouzeném a nikdy ne o obžalovaném. Rozsudky smrti byly provedeny i hned. Odsouzenému nebyl dán čas na přípravu na smrt. Na možnost milosti dekret nemyslel. Ani nebylo času na takovou možnost při brutálním spěchu, s nímž rozsudky byly prováděny. Staný soud nelze považovat za soud, ani jeho řízení za soudní jednání, ani jeho výrok za rozsudek. Popravy, vykonané na základě výroku Standgerichtu, se nelišily ničím od poprav vykonaných bez soudního řízení vůbec. Jsou to vraždy. Je zhola nemožné nalézt jedinou sebemenší stopu lidskosti v jednání staných soudů a v předpisech je určujících. Tyto soudy sloužily jen k terorizování obyvatelstva. Popravování rukojmí označil prokurátor za německý zločin zvláštní kategorie. Pokud jde o Sovětský svaz, nelze dobře tento pojem v rozsahu represálí proti sovětskému lidu vystupovat. Není hranice odlišující zavražděného sovětského občana od zavražděného rukojmí. Proto prokurátor příkaz z území Sovětského svazu neuvádí. Obrací se k Polsku, Jugoslávii a cituje ze zprávy Československa. Již před vypuknutím války bylo zatčeno tisíce českých vlastenců, zejména katolických a protestantských kněží, právníků, lékařů, učitelů. V každém okrese byly nadto sestaveny listiny osob, které měly být zatčeny jako rukojmí,
jakmile by se objevily případy tzv. Rušení veřejného klidu a pořádku. Zpočátku to byly jen hrozby. V roce 1940 však oznámil Karel Hermann Frank v řeči, kterou pronesl k takzvanému národnímu souručenství, že ony 2000 českých rukojmí budou zastřeleny v koncentračních táborech, jestliže význační Češi odmítnou podepsat prohlášení loajality. Po zastřelení Heydricha byli skutečně českoslovenští vlastenci postříleni. Prokurátor cituje dále jako příznačné pro teroristické metody nacistické policie hrozby podnikatelům v jejich závodech nešla práce dost rychle. Koncem roku 1939 byli povoláni na gestapo vedoucí různých průmyslových závodů a důvěrníci těchto závodů a bylo jim řečeno, že budou zastřeleni, dojde-li u nich ke stávkám. A museli před odchodem podepsat prohlášení. Beru na vědomí, že budu bezodkladně zastřelen, bude-li v mém závodě bez vážného důvodu zastavena práce. Také čeští učitelé byli odpovědní za loajální chování svých žáků. Mnozí učitelé byli zatčeni jen proto, že jejich žáci byli přistiženi, připsazeni proti německých hesel na zdi, nebo proto, že žáci četli knihy, jež Němci dali na černou listinu. Dva měsíce v Kerči. V listopadu 1941 přišli Němci do Kerče. V lednu 1942 byli vyhnáni. Byli v Kerči jen dva měsíce. Začali tím, že sebrali všechny kuřata, husy, kachny, krocany, ovce, všechen dobytek, všechnu potravu. Smrtí byl potrestán ten, kdo neodevzdal třeba jen kilo fazolí. Německý velitel vydal rozkaz, aby se školní děti do jednoho dostavili do školy. Děti přišly se školními knihami a sešity. Děti, řekl jim, půjdeme na procházku. Šli na procházku do továrny za městem. Vymrzlé a vyhladovené děti tam byly pohoštěny. Dostali horkou kávu a koláče. Za několik minut všech 245 dětí dodýchalo v strašlivých křečích. Starší třídy, které byly pozvány na jinou dobu, byly vzaty na projížďku. Jeli 12 kilometrů za město a tam byly postříleny z kulometů. Za nimi do protitankového příkopu byly dovezeny i děti otrávené. 28. listopadu vydalo gestapo rozkaz číslo 4. Všichni obyvatelé se dostali na náměstí mezi 8. a 12. hodinou. Vezmou si potravu na 3 dny. Kdo se nedostaví, bude zastřelen. 7000 lidí přišlo. Mysleli, že na práci. Gestapo vybralo od nich klíče od domu a poznamenalo si ke každému adresu. Vzalo všechen majetek, zejména hodinky a prsteny. Před vchodem do vězení jim odebrali šaty a boty. Mladé ženy a děvčata byly odděleny od ostatních. Byly nalezeny 30. prosince Rudou armádou jako beztvará masa zmučených a nerozpoznatelných nahých ženských těl. U vesnice Bagerovo byl protitankový příkop, kilometr dlouhý, 4 metry široký a 2 metry hluboký. Tam byli voženi obyvatelé Kerče po skupinách. Když Němci odešli k obědu, volal 11letý chlapec. Báťuškové, kteří ještě žijete, vylezte, Němci odešli. Vylezl jsem spod hromady mrtvol a pomáhali jsme několika jiným ven. Byl jsem jako politý krví. Nad příkopem stála lehká mlha z pár krve a posledního dechu umírajících. Vypovídá Bondarenko, 20letý muž, krasnoarmějec. 13. týden, pondělí 18. února. Obhájci měli času dost.
Předseda vyzval obhájce, aby odůvodnili svůj návrh na 3týdenní přestávku v přelíčení a vyzval prokuraturu, aby o tom řekla své. Sir Maxwell David Fife se jménem prokuraturu všech 4 států vyslovil proti odročení. Obhájci tvrdí, že potřebují přestávku, protože neměli čas se připravit. Obhájci dostali žalobu před 4 měsíci. Žaloba je tak důležitá, že si obhájci museli její obsah rychle osvojit. Soudce generál Nikičenko, který tenkrát soudu předsedal, oznámil, že soud nepovolí žádné zdržení ani pro přípravu obhajoby, ani pro přípravu procesu. Žaloba obsahuje více podrobností než kterákoliv žaloba kdy podaná. Obžaloba dala k dispozici obhajobě již 1. listopadu předběžný seznam dokumentů, již chce použít. Nebyly docela všechny, ale přece jich bylo několik set. Všichni obhájci, až na obhájce Bormanova, byli ustaveni 10. listopadu. Obhajoba měla nadto v ruce 4 podrobná zahajovací prohlášení hlavních prokurátorů. Každý zkušený obhájce ví, že takové zahajovací prohlášení je pro obhajobu velmi důležitým podkladem. Když byl soudu přednesen téměř úplný materiál o spiknutí a útočné válce, měla obhajoba 12-denní přestávku o vánočních svátcích. Soud prohlásil, že je tato přestávka míněna také jako ulehčení obhájců. Je jen slušné, abych poznamenal, že mnozí z nás již byli účastni mnohých velkých procesů, kde se také jednalo o lidské životy a v žádném z nich se ani neobjevila nějaká otázka odročení. Víme všichni z vlastní zkušenosti, že nelze připravit žádnou obhajobu v žádném procesu, aniž by svítila o půlnoci lampa. Ale musím zdůraznit, že pomoc, jež byla poskytnuta a čas, který byl povolen, jsou v tomto procesu pozoruhodné. Obžaloba je i nadále ochotna poskytovat obhajobě všechnu pomoc technickou ve fotografování, rozmnožování dokumentů nebo v poskytnutí kancelářských sil i nad to, co dosud udělala. Zástupce obhajoby řekl, že obžaloba měla dlouhou dobu na přípravu své látky a že obhajoba má stejná práva. Ale obžaloba musí zpracovat celé žalobní pole, kdežto obhajoba si vybírá jen ty body, jež chce popírat. Některé věci jsou mimo diskuzi a nemohou být napadány. Nevidím například žádné možnosti, že by mohly být popírány takové skutečnosti, jako je znovu zřízení německé armády, obsazení Porýní, Anschluss, existence a poměry v koncentračních táborech, mnohé akce SS divizí a jednotek pod Himmlerem. Vždyť obhájci měli možnost klást v křížovém výslechu svědkům o mnohých těchto věcech otázky. Nepoužili toho, aby popírali nebo vyvraceli svědectví, prohlásil předseda soudu. Obžaloba se řadila a spojila činy zahrnující dobu 12, v některých případech 20 let. Opatřila dokumenty k těmto událostem, většinou písemné projevy, prohlášení obžalovaných samých nebo zápisy o jejich prohlášeních. Úkolem obhajoby je, aby dala vysvětlení, jaký je pravý význam slov, jež, jak bylo prokázáno a nebylo popíráno, byla pronesena obžalovaným. Soud o tom rozhodne v neveřejném zasedání dnes odpoledne ve 16:00. Rukojmí. Je to vždycky skok od takového jednání o tom, má-li být přestávka nebo nemá-li být, k pokračování přednesu prokurátorů. Smirnov po debatě o přestávce mluví o rukojmích, o jihoslovanských rukojmích, napíchaných za krk na řeznické háky, o rukojmích v Mariboru, kteří museli položit své předchůdce do rakví, naložit je na vůz
a pak se sami postavit ke zdi. O 91 tisících rukojmích řeckých, postřílených a pověšených v době okupace. A vůbec Řecko. Teroristické zákony a nařízení. Smrt za roztrhanou vlajku. Smrt za sympatii s Brity. Smrt za odpor Kréty. Smrt za cigaretu britskému zajatci. Smrt za to, že velká většina Athén se chová k německým vojákům ne dosti přátelsky, ale hlavně smrt hladem. Velká většina řeckého obyvatelstva žila na pokraji smrti vyhladověním po celá dlouhá 3 léta. 10 000 vyhladověli. Ve městech stoupla úmrtnost o 500%. Na odříznutých ostrovech dokonce o 700%. Dětská úmrtnost dostoupila 25% všech dětí. A zdraví těch, kteří přežili, je navždycky porušeno. Švédský delegát zjišťoval poměry na ostrovech v lednu 1944. Setkávali jsme se tady s obyvatelstvem, které doslova sténalo po chlebu. Nebylo nic než náhražková mouka z divoké trávy a kořínků. Potrava, která by se snad hodila na nejvýš tak pro vepře. 4 měsíce nedostalo obyvatelstvo vůbec nic, z čeho by šlo udělat nějaký druh chleba. Vodili nás do domů a ukazovali nám prázdné špižírny. Viděli jsme, jak si připravují trávu s olejem a solí, jen aby zaplnili žaludky. Obyvatelstvo vesnic bylo nadmíru hubené, zejména děti byly v zuboženém stavu. Nohy a ruce, kost a kůže, nafouklá bříška. Ani trochu životnosti nebo veselosti. Polovina z dětí nebyla schopna navštěvovat školu. A z Řecka jde prokurátor k Sovětskému svazu. V Rovnu bylo nalezeno 102 tisíc zavražděných. Kromě toho v Bílé ulici, blízko skladiště dřeva, byl objeven hrob se 49 tisícemi lidmi. A kousek dále v téže ulici u zelinářské zahrady 32 tisíc mrtvých. Ve vesnici Sosenky 17 200. Ve vesnici Vidumky všech 3 tisíce jejich obyvatel. A přišel čas Lidic. Svět nikdy nezapomene Lidic. V nekonečném řetězu německých fašistických zločinů, zvedá nepatrně hlas prokurátor Smirnov, jsou některé zločiny, které zůstanou na dlouhou dobu, snad navždycky, v paměti světa i tehdy, když se svět doví o jiných zločinech a možná snad ještě větších. Jedním z takových zločinů, který bude takto pamatován, je zničení malé československé vesnice jménem Lidice a vyhlazení jejího obyvatelstva bez milosti. Mnohokrát a ještě v krutější formě byly Lidice opakovány na území Sovětského svazu, v Jugoslávii a Polsku. Ale svět navždy bude mít na paměti Lidice a nikdy jich nezapomene, protože tato malá vesnice se stala symbolem nacistické zločinnosti. Zničení Lidic bylo odvetou nacistů za to, že českoslovenští vlastenci spravedlivě zastřelili Heidricha, protektora Čech. Vyhlazení obyvatelstva bylo činem hromadného terorismu. Když hlavní prokurátor Sovětského svazu mluvil o Lidicích, citoval německou zprávu o tomto teroristickém činu, uveřejněnou v Der Neue Tag. Já budu citovat z československé úřední zprávy, prohlásil prokurátor. V československé zprávě je věnováno Lidicím 7 stran. Zpráva navazuje na německé pátrání po pachatelích atentátu, na vypsání odměn, hrozby, soupis obyvatelstva. Každý, kdo by se mu vyhnul, bude potrestán smrtí. Obyvatelstvo mělo být terorem získáno pro spolupráci s policií. Každý, kdo by pachatelům pomáhal nebo jen o nich věděl něco, cokoliv a neoznámil, měl být s celou rodinou
vyhlazen. Ani těmito hrozbami, ani terorem staných soudů, které hrozby prováděly, nepodařilo se zlomit odpor československého lidu. Ani hanebné metody gestapa, jimiž byl podroben každý, kdo byl podezřelý, že něco o atentátu ví, nevedli ke stopě. To nemůže popřít ani německá úřední zpráva, která tvrdí, že obyvatelé Lidic pomáhali vrahům. Praví, že sice místní policie vyslechnuta byla, ale že důkazy byly opatřeny bez její pomoci. Německé úřady byly pravděpodobně toho názoru, že budou moci zlomit odpor národa zesílením teroru. A z toho důvodu sáhli k činu, který ve své krutosti předstihl vše, co bylo dosud vykonáno. Zpráva pak líčí, jak byl německý zločin proveden, jak přijeli vojáci zeslaného v 10 nákladních autech, jak byli Lidici neprodyšně uzavřeny. Vzpomíná smrti 12letého chlapce, který se pokusil z Lidic utéci. Prokurátor čte celou úvodní část zprávy a končí větou. 73letý kněz páter Josefa Štemberka je posiluje slovem Božím. Hovoří o těch, kteří jdou na popravu, včetně jeho. Zpráva pak líčí příjezd popravčí čety, začátek poprav a příchod Frankův. Přijal hlášení velitele popravčí čety, obrátil se ke katům a řekl: pokračujte ve vaší práci. Prokurátor nečte ze zprávy části o vypálení a rozboření Lidic. Cituje zprávu zase až tam, kde je podán souhrn obětí. 172 mužů a jinochů od 16 let bylo zastřeleno 10. června. Další 19, kteří pracovali 9. a 10. června v dolech u Kladna, bylo zatčeno, odvezeno do Prahy a tam byli popraveni. Také 7 lidických žen bylo v Praze zastřeleno. Zbylých 195 bylo odvezeno do koncentračního tábora v Ravensbrücku a 22 z nich byly utýrány, 7 zavražděno plynem, 3 jsou nezvěstné a 4 z těchto žen byly dopraveny do pražské porodnice, jejich děti byly i hned po porodu zavražděny a matky pak poslány také do Ravensbrücku. Prokurátor cituje československou zprávu, jež jedná o lidických dětech. Zpráva však zřejmě nebyla doplněna výsledky pátrání po dětech a je tedy zastarala. Soudní síň zvyklá na statisíce mrtvých a líčení zločinů, které se vymykají představivosti, naslouchá slovům prokurátora o Lidicích vážně a spohnutí. Není tady jediného člověka, který by nebyl ono jméno slyšel. Mnohému teprve Lidice otevřeli oči. Zpráva o našich Lidicích zahýbala mnohým srdcem i v Americe. Byla o ním dotekem, který přivedl statisíce Američanů k přesvědčení, že Němci jsou opravdu takoví, jak o nich psali ti, kteří jim byli na blízku. I hlína se pohybovala. Abych zarazil utrpení zvířat, vydal jsem dekret, podle něhož budou dáni do koncentračních táborů ty osoby, které si myslí, že mohou zacházet se zvířaty jako se zbožím, řekl Göring v projevu proti vivisekci zvířat. Neměl říci jako se zbožím. Měl říci jako s lidmi. Občané M.F. Petrenk a N.T. Gorbašev viděli, jak Němci naházeli živé děti do hrobů a zaházeli je s jejich mrtvými nebo raněnými rodiči. Hlína na povrchu hrobů se pohybovala. To je závěr svědectví. Než byl hrob zasypán, bylo přivezeno 300 žen, děvčat a dětí. Němci spustili palbu. Ženy, lomíce rukama,
šli proti kulometům, křičeli srdcervoucně. Němci pak vytáhli revolvery. Šílené hrůzou a bolestí chopili se matky svých dětí, přitiskli je k prsům, obrátili se a prchali všemi směry. A Němci za nimi. Rvali jim děti z náručí. Za ruku a nohu chytili dítě a hodili je do jámy. Matky letěly k jamám za svými dětmi a byly tam zastřeleny. Ve vězení v Rize zavraždili 2000 dětí. V táboře v Kaunasu na zdích vězení jsou nápisy: Pomstu! Řekněte celému světu, jak naše děti byly zvířecky pobíjeny. Naše dny jsou sečteny s Bohem. Pomstěte naše nevinné děti. Ať se celý svět dozví, co se dálo ve 20. století s našimi dětmi. Už mne mnoho času nezbývá. Všechno je mi už lhostejné. Nikdy nevěřte Němcům. Budou neustále vraždit a vraždit. Takový byl zkaz napsaný krví na zeď. 6 německých vojáků vtrhlo do dětského domova. Naložilo 55 dětí a učitelku do auta, odvezli k řece Bugu, vyslékli děti, postříleli, šaty dovezli pro naše milé německé děti. Jinak však Němci děti nerady stříleli. Šetřili náboj. Prostě je zabíjeli ranami kije do hlavy. Zabíjeli je i jiným, jakýmkoliv předmětem, který byl po ruce. A nebo je také nezabíjeli docela prostě. Přišlápli jednu nožičku botou, za druhou nožičku škubli. A nebo je vůbec nezabíjeli. Házeli je do pece krematoria živé. Házeli je do sudu s vodou a topili je po stovkách moři. Zahrabávali děti zaživa. Vždyť jsou to jenom děti podřadné rasy. Světla soudní síni zhasla. Jen lavice obžalovaných je osvětlena spodním světlem. Prokurátor Smirnov předvádí soudu fotografie, které byly nalezeny u německých vojáků. Podává vysvětlení. Ti čtyři si vykopali hrob. Stojí připraveni na smrt. Přihlížející Němci se smějí. Tento obrázek byl nalezen u mrtvého Němce. Ukazuje přesně okamžik výstřelu. Členové soudu vidí, že popravovaní pláčí. Z fotografií nalezených u členů gestapa je tato zachycující hromadnou vraždou. Vraždění se svlékají před popravou. Vlevo je dívka, již vyslečená. Vedle ní, jak jsme vyšetřili, je její bratr Jakub. Svléká se právě. Bylo to v prosinci, je velmi zima. Vždycky je v tom kraji v prosinci zima. Tyto nahé ženy budou za chvíli zastřeleny. Němci je nutí, aby se postavili před aparáty. Vidíte malinkaté děvčátko, jak se schovává za svou maminku. Skupina mužů a žen jdoucích na poprav. Malinké dítě, které vede matka za ruku, jde také na svou popravu. Tento obrázek je vzat v první době okupace. Těla jsou v jámě naházena jedno přes druhé. V pozdějších dobách už leží v řadách a pravidelných vrstvách. Tak se jim tam totiž víc vejde. Tato skupina z jiné strany, mládež a děti. Všimněte si prosím zvláště dvou věcí na tomto snímku. Muž v uniformě je Obergruppenführer Gebaulen. A vedle něho je pes Rex. Známe dobře toho psa. Byl cvičen a užíván k trhání lidí zaživa. Snímek je z tábora Janovského. V pravém rohu je nachystán táborový orchestr. Je zřejmé, že Gebaulen jde k popravišti. Svou okupaci vyznačili Němci šibenicemi. Výjev z náměstí, ulice Lvova s popravenými visících z oken a na šibenicí. Tento snímek hromady hlav sťatých občanů byl vzat v Gdaňsku. Nebudeme ukazovat obrázky zmučení na gestapu. Jenom tyto dva.
Nevíme, co dělají této dívce pověšené za vlasy. Bezútěšné gesto dívky říká, že je jí kladena smyčka na krk. Prosím obličeje bídáka, který ji věší. Snímek vzatý mrtvému gestapáku. Ukrajinské ženy nahé jsou donuceny běhat kolem tohoto bídného tvora. A tento obrázek ukazujeme vzhledem k dalšímu přednesu. Je to drtič lidských kostí. A kolem jsou kosti 200 lidí. To je vše. Světla zabolí. Štrajchr žvíká dál svou gumu. Papen se dívá na Špéra. Vždyť tam proti nám vlastně nic nebylo. Důstojnické slovo. To je vše, říká prokurátor. Dovolte, abych pokračoval ve svém přednesu. Po všem, co řekl, co ukázal, nejsme s to si představit, co ještě poví. Ale prokurátor letí po svých stranách, vynechává, podává obsah místo citací a nový materiál se kupí před soudem. Zločiny v Kragujevaci, nejprve Židé, pak všichni úředníci, pak profesoři střední školy a všichni žáci od Kvinty nahoru. Je zakázáno příbuzným obětí dát sloužit zádušní mze, vše. Je zakázáno zmiňovat se ve smutečných oznámení, že člen rodiny byl zastřelen. Je zakázáno chodit na místo popravy. Prokurátor mluví o krvavém pochodu 5000 mužů od 14 do 70 let přes řeku Sávu. O pochodu 800 mužů, vlastně o běhu těchto mužů na 23 kilometry s rukama zdviženýma. Z 800 jich 300 doběhlo živých do Jaraku. Na Krétu je to pěkných pár kilometrů, jenomže vzdálenost nehraje pro nacismus žádnou roli. Kde bude podniknut útok na německého vojáka? Celá vesnice a všechny vesnice v okolí budou vypáleny a obyvatelé přidrženi k odpovědnosti. Vesnice Skinix, Prasí, Kandasas. Prokurátor se omlouvá za přízvuk, s nímž jména vyslovuje. Byly vypáleny a na jejich místě postaveny sloupy s nápisy. Vesnice zničeny, protože tu byli surově zabiti němečtí parašutisté a zákopníci ozbrojenými muži a ženami. A to byl jen začátek. Pak začalo systematické vyhlazování. Nejprve byla vesnice nebo městečko vyloupeno, pak obyvatelstvo vyvražďováno. Nakonec dělostřelci zapálili a pobořili osadu. Vesnice Arachoja, Kalavrita, Distomon, Klisura, Komeno, Mesovuny. Celkem 30 000 lidí bylo zavražděno. Jsme v Sovětském svazu a čísla stoupají. Kyjev 195 000 zavražděných. Darnica 68 000. V lese Birkenek 46 000. V lese Dreilein také u Rigi 38 000. Němečtí a rumunští uchvatitelé pobyli v Oděse a okolí 200 000 lidí. Jedna žena, vypovídá svědek, neznám její jméno, prosila německého důstojníka, aby ji nestřílel. Dal jí své slovo, že nebude zastřelena. Dokonce řekl, dávám vám své důstojnické slovo, že nebudete zastřelena. Když už byla celá skupina, k níž žena patřila postřílena, chytil jí důstojník, hodil jí živou do jámy a jámu dal zahrabat. Držel své německé důstojnické slovo. Základní prvky. Soud zamítl návrh obhajoby na třínedělní odročení. Vynechává je mnohou podrobnost, podrobností je tu i smrt jednoho sta tisíce lidí, staví prokurátor před oči soudu několik základních prvků německého vyhlazovacího plánu. Byl to plán na vyhlazení desítek milionů Slovanů,
Plán, který v milionových rozměrech došel naplnění. Metody byly určovány z jednoho ústředního místa a nařizovány všem popravčím skupinám. Jestliže někde přišli na metodu novou, byla v ústředí prodiskutována a dělována dále. Tak například systém pořádku v hrobech byl zaveden postupně všude. Poprvé je zjištěn v roce 1939 v Polsku, v Malém. Ženy a děti byly voděni tenkrát ještě po skupinkách 10 hrobům, jež si předtím sami vykopali. Oběti se sami museli do hrobu ukládat ve vyrovnaných řadách a vrstvách, obličejem dolů. Jinde v té době byli ještě lidé odstřelováni na pokraji hrobů a schazováni do jam. Postupně zavládl německý pořádek ve všech oblastech masového vraždění. V roce 1941 a 1942 se Němci cítili pevní, nebáli se zanechávat stopy svého řádění. Teprve v roce 1943 se jich zmocnila nejistota. Pokračovali sice, ba stupňovali své řádění, ale snažili se zahlazovat stopy. Jednak likvidací starých hrobů, vykopali je a spalovali pozůstatky, kamuflovali hroby tak, aby nebyly nalezeny. Nové oběti upalovali hned po smrti, anebo je upalovali živé. V té době vznikají hranice mrtvých, k nimž si donesli popravovaní sami dřevo. Na jedné takové hranici, postavené na železných roštech, bývalo 2 až 3 tisíce lidí spáleno. Za ní cena byla zápalnými pumami, přikládanými ke 4 rohům hranice prosycené petroleje. Pro Němce byla rozhodující jen účelnost a pohodlnost. Nebrali vůbec zřetel na to, že tím zvyšují muka svých obětí. Někde vynalezavý jednotlivec měl svůj vlastní způsob. Roznítil zápalné látky v hluboké jámě a na jejím okraji střílel do lidí tak, aby padali rovnou do plamenu. A nebo je střílel ve stodolách plných zaženuté slámy. Zoufalství a bolest vražděných jim byla nepříjemná potud, pokud jim znesnadňovala nebo zpomalovala popravu. Proto se všelijakými triky snažili zabránit výbuchu zoufalství u obětí. Výbuchu, jemuž Rosenberg říkal pocit desperáctví. Většinou to byla lež o přestěhování nebo práci, jindy jim neřekli nic takového, ale poručili jim, aby si vzali potravu na 3 dny, anebo šicí potřeby, misky a lžíce. Kromě táboru vyhlazovacích existovala vyhlazovací střediska. Němci jim sice říkali rovněž tábory, ale byly to prostě zastávky na cestě ze života do smrti, jak je citlivě definuje prokurátor. Lidé do nich byli přiváděni jen z toho důvodu, aby pokračovali v dlouhém průvodu těch, kteří byli na smrt posláni již před ním. Každá taková zastávka znamenala smrt pro 100 000. Při hledání obecnějších zjevů dospívá Smirnov k plynovému vozu. Rusové mu říkali dušegubka. Už jen sama skutečnost, že Němci užívali takovéhoto stroje pro hromadné vyvražďování lidí, je nejtěžší obžalobou německých fašistických vůdců. Sovětská prokuratura po celou dobu procesu sledovala bedlivě každou zmínku o dušegubkách. Každému svědku položila otázku, co o nich ví, a vyptávala se na podrobnosti. Americká prokuratura sebrala usvědčující materiál. Sovětská měla sadu důkazů z míst, kde bylo aut k smrti používáno. A přece jen naléhala na svědky stále a stále. Každou zjištěnou podrobnost dále důkladně zkoumala. Protože, říká Smirnov, lidská představivost má určité logické hranice zločinnosti a může jen s velikým váháním přijmout do svého svědomí, že takové vozy skutečně existovaly. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. Další pokračování tohoto čtení bude následovat. Takže teď si dáme
5 minut písniček, já přepnu potom vysílání na. A v 19 hodin se už ozve Ivan Kratochvíl, kde si spolu budeme povídat o všem, co se tady od jeho poslední návštěvy u nás přihodilo. Takže zatím do 19 hodin se s vámi loučím.